Ahoj a dobrý večer přeju. Vy vším a vější už jste si určitě všimli, že mám konečně zase nový mikrofon a nemusím znovu nahrávat na svůj mizerný mobil. Pro ty, kteří si toho ještě nevšimli, mám nový mikrofon a toto video nebude takovým šuntem jako předchozí, aspoň co se zvuku týče. Před pár dny měl profesor Lukeš rozhovor v Českém rozhlase, který již bohužel není k dispozici v celém rozsahu. Ale na YouTube se zachovala část, ve kterém poslal vzkaz českým nenávistníkům. Nevím, kdo to je, ale zní to celkem cool. Takže pojďme na to. Všem tady těm českým nenávistníkům a kritikům migrace bych přál jednu věc, aby se prošli po chodbě jakékoliv americké univerzity, zejména těch nejlepších. A jsem si jist, že by byli překvapeni tou rasovou různorodostí. Tady má profesor určitě pravdu. Ne v tom, že bychom byli všichni překvapení, ale že ta americká diverzita je veliká síla amerických univerzit. Obávám se ale, že pan profesor trošku opomněl tři zásadní problémy. Za prvé, diverzita ras neznamená diverzitu názoru, která je na univerzitě nutnější. A zrovna tento problém univerzity v Americe moc neřeší. Můžete mít zástupce z každé země na této planetě, ale je to k ničemu, pokud každý říká to stejné. To je ale téma na jiné video. Za druhé, toto není argumentem proti masové migraci lidí, kteří se do Evropy plaví přes Středozemní moře. Profesor mluví o vyšších několika procentech populace, která dosáhne na univerzitu. Měli by to být lidé nejchytřejší a nejschopnější, ti ale nevypovídají nic o populaci jako celku. Přes moře se k nám neplaví studenti filozofie, medicíny nebo biologie, ale kuchaři, zedníci, vojáci, bojovníci ISIS nebo klauni ve výslužbě. Samozřejmě nikdo, kdo pracuje v těchto povoláních, nemusí být hlupák. Možná by svoji inteligencí předčili i vysokoškolského profesora, ale najděte jednoho takového a já vám najdu 10 těch, co by tyhle intelektuály nejraději zakázali. A za třetí, je úžasné, že USA k sobě táhne nejlepší lidi ze všech zemí. Pro USA je toto nepochybně velký přínos, ale jsou to skutečně ti nejlepší? Je to skutečně ta meritokracie, tedy že se dostane každý na místo podle jeho schopností? Myslím si, že ne, ale k tomu se dostaneme v pozdější části videa. Vzpomínám si, ještě před rokem jsem vlastně byl na nějakém panelu s nějakým člověkem, který snad byl i vysokým státním úředníkem, a ten tvrdil, že tihle migranti jsou nezaměstnatelní na 1,5 generace a nevzdělatelní. A ty příšerné věci tam vlastně celý ten panel říkal o migrantech. A já jsem neustále v duchu byl na jakékoliv americké univerzitě, včetně Bostonské univerzity, kde po těch chodbách chodí Pakistánci, Indové, lidé z arabského světa, Iránci, velice talentovaní lidé, zejména ve vědě, v matematice, Rumuni. Nenajdete katedru matematiky, která by ve Spojených státech neměla například Rumuna. A opět mícháš hrušky s šiškama. Elita národa na univerzitách se nerovná celý národ. Můžeš tady kolikrát mluvit o úžasné diverzitě amerických univerzit, ale život obyčejných lidí je trošku jiný. Vznik čínských, italských, jakýkoliv čtvrtí nebo dokonce i černošských get neodpovídá té úžasné multikulturnosti univerzit, ale to je přirozená lidská tendence. Zdržovat se s lidmi, kteří vám jsou podobní. A to je síla Ameriky, že přitáhne všechny tyhle ty ohromně ambiciozní, talentované lidi, kteří té své kariéře a tím pádem i té zemi dají úplně všechno, co v nich je. Takže dají všechno své kariéře a té zemi, do které přijdou. Jasně, je to opět hrozně fajn pro USA, ale co ty země, ze kterých přišli? Nebudou trošku ztrácet tímto odlivem mozku? Jasně, ti vystudování se mohou pak vrátit, ale kolik z nich to udělá? Neřekl bych, že mnoho. Ale řekněte, tito emigranti nebo cizinci původně, kteří studují, jak jste je teď vyjmenoval, na různých katedrách kvalitních vysokých škol ve Spojených státech, tak oni jsou nějakým způsobem zvýhodňováni při přijímání na tu univerzitu? No, jop. Absolutně ne. Plní stejné předpoklady jako všichni ti ostatní? No samozřejmě, musí plnit, to je absolutní meritokracie, to přijímá se na základě velmi komplikovaného klíče, který vlastně nikdo, kdo není v těch přijímacích
skupinách nezná, to je úmyslně, všechny ty klíče jsou tajné, aby nikdo ten systém nemohl jen tak manipulovat. Ale já se ptám proto, že jistě mají Spojené státy za sebou tu éru prosazování Afroameričanů právě na kvalitní vysoké školy, není to tak? Jo. To není éra, která je za námi, to je éra, která dál pokračuje a je to éra, s níž já naprosto souhlasím. Takže máme meritokracii, která vlastně není až taková meritokracie, protože se snažíme zavděčit lidem, kteří nemají takové schopnosti jako my. Buď máte meritokracii, nebo máte kvóty. Obojí mít nemůžete. Nemůžete vzít někoho, kdo byl po mnoho generací znevýhodněn a postavit ho na stejnou startovní čáru s někým, kdo vyrůstá už po 10 generací v rodině, která posílá své syny a dcery do nejlepších univerzit, kde se během snídaně mluví o vědě nebo o politice nebo o historii, zatímco ten jeho takzvaný soupeř přichází z prostředí, kde vlastně jediný úspěšný muž, který v takovém prostředí může být, je buď nějaká sportovní hvězda nebo někdo, kdo prodává drogy a nosí v kapse pistoli. Ale o tom rasové kvóty nejsou, že ne? Rasové kvóty pro přijímání studentů na univerzity se zabývají jenom rasou člověka a ne tím, že vaše rodina se baví 10 generací o vědě u večeře. Můžeme mít debatu o tom, jestli v jedné rase bude větší počet jedinců se špatným rodinným zázemím, ale to automaticky neznamená, že každý z té rasy má mít výhodu. Nemůžete srovnávat bohatého černého syna bankéře z New Yorku s chudou bílou dcerou farmáře z Alabamy. Čili Afroameričané jsou stále, říká se, pozitivně diskriminováni při přijímání na vysoké školy. Určitě, a je to naprosto správné, protože... Protože je v pořádku být rasistický vůči těm, co jsou u moci, že ano? To je... Proč jste takhle nervózní? To je rozhodně jeden z těch dluhů, který Amerika jim dluží a... Věříte tomu, co říkáte? No, pokud ano, pak naprosto podporuji dotace pro studenty z vyloučených komunit nebo chudých rodin, kteří chtějí a mají na to jít na univerzitu. Klidně jim zaplaťte i celé studium, ale kvóty jsou nerovné již od samého základu. Pokud na studium máte, pak byste měli být přijat bez ohledu na rasu, pohlaví nebo cokoliv. Pokud ale na studium nemáte, nemáte tam co dělat. Jestli pak se nehojí také černé svědomí z toho. No určitě, částečně si hojí i své svědomí. Zotročili jsme černochy, jsme tak špatní. Co na tom, že jsme zotročili i Číňany, a ti dnes v Americe žijou poměrně dobře. Šikmo očky. A Iry. Iry jsme zotročili taky a nikdo si na to dneska ani nevzpomene, protože koho zajímají ožralí zrzci. Ale ti lidi s vysokým podílem melaninu na pokožce, těch mi je fakt líto. Ale byť řeknu teď jistě něco, s čím nebude každý souhlasit, ale nejúspěšnější prezident moderní americké historie byl prezident Obama. OK, na Obamu může mít každý různé názory, ale určitě se všichni shodneme, že když to někdo dotáhne na amerického prezidenta, tak to musí být výjimečně schopný člověk. Který bez pochyby sám byl tím, kdo profitoval z téhle pozitivní diskriminace, když se dostal nejprve na Kolumbijskou univerzitu. A myslíte si, že by to nezvládl bez kvót? Navíc nebrali ho tehdy jako zahraničního studenta? Pokud vím, to samotné při vstupu na americkou univerzitu významně pomáhá. A potom to už asi... bez jakékoliv pozitivní diskriminace na Harvardskou právnickou fakultu. Dobře pro něj. A to říkám asi už bez té pozitivní diskriminace, protože když jeho profesor ústavního práva přišel domů po prvním semináři, tak prý řekl manželce, mám ve svém semináři budoucího prezidenta Spojených států. Úžasné. Tím myslel tady toho klučíka, jehož otec zmizel někde v Africe, a jehož maminka žila
komplikovaný osud ženy, která se pokoušela mít vlastní vědeckou kariéru, zatímco měla i tohle dítě, takže se o něj většinou starali babička s dědečkem, kteří neváhali čas od času tady tomu Černochovi naznačovat, že nemají rádi Afroameričany. A proto jsme ho museli přijmout na univerzitu, protože je černý. Ne proto, že měl komplikovanou rodinnou situaci, ale protože je černý. Vy můžete říkat Černoch? Tak samozřejmě mohou říkat Černoch. Každý může říkat Černoch. Ve Švédsku změnili názvy ptáků, které obsahovaly slovo černý. Tím nepředkládám žádný argument, jen se zmiňuji. Ale raději říkám Afroameričan, protože to je výraz, který preferují samotní Afroameričané. A proto je to pro mě věc slušnosti a dobrého vychování. Někomu říkat prostě tak, jak chce, abychom mu říkali. A já chci být nazýván jeho eminence. Ne, ne, ne. Bojová helikoptéra. Třeba někdo se jmenuje Jan a nemá to rád, když mu budete říkat Jendo. A já nechci být nazýván bojová helikoptéra. Ale Apač. Jendo je taky docela možné, ale když prostě tenhle Jan je raději Jan, tak proč mu neříkat Jane? Rozumím, ale jestli kdybyste třeba na vaší bostonské univerzitě použil ten výraz Černoch v nějaké své přednášce, tak jestli by to bylo přijato z rozpaky, nebo... Tak by se nestalo absolutně nic, ale ti mladí lidé by viděli, že možná vlastně nevím, kterým směrem jede vlak a že jsem nějak jako lingvisticky pozadu, že můj slovník není současný. Jsem rád, že vážení studenti jsou tak tolerantní ke zpátečníkům. A teď si myslíte, že my tady v Česku prostě o tom vlaku nemáme ani ponětí? Ale jistě o něm máte ponětí, ale bohužel jste tu vystaveni lžím lidí, kteří tvrdí, že politická korektnost je jakýmsi útokem na svobodu lidí. To je úplně absurdní. Počkat. Politická korektnost není útok na svobodu lidí, ale útok na svobodné získávání pravdivých informací. Politická korektnost může za zamlžování znásilnění na Nový rok v Kolíně a nakonec i v několika dalších státech Evropy, nevýjímaje Švédsko, kde nedávno zrušili jakýsi festák kvůli příliš častému obtěžování žen, čímž jsou vinni samozřejmě všichni muži. Prostě ne, já jsem, počkejte, pane profesore, já jsem... je prostě výrazem dobrého vychování. Ne, já jsem... Není. Slušnost je výrazem dobrého chování. Politická korektnost je společenský, ale zejména politický tlak na správné chování jedince. Přikazuje a trestá to, co máme říkat, jak se máme chovat a nakonec, jak máme myslet. A to já odmítám. Nikdo mi nebude říkat, co si mám myslet. Narážela na to, že tady v Českém rozhlase s námi můžete mluvit o Černochovi. Tahle debata o Černoších mě už nebaví. Posledních pár vteřin se budou stejně jenom bavit o tom, jak je normální říct slovo Černoch. Tak mě napadá, nemyslí náhodou slovo negre?